Vítejte ve světě pohádek a her. Během pohádky uvidíte úžasné obrázky z našich rodinných her. Možná v nich objevíte své budoucí oblíbené hrdiny. A teď se pohodlně usaďte. Pohádka začíná za 3, 2, 1. Z českých báchorek a pověstí Boženy Němcové. Silný Ctibor. Tam, kde se rozkládá Reisenburský dvůr, stál nedaleko něho za starých časů velký hrad, kolem a kolem obklíčený hustým lesem. Pod hradem stávala malá chaloupka, v které zůstával ovčák. Na tom hradě panoval statečný rytíř, který byl dobrý pán svým podaným, ale přísný obzvláště na toho, kdo se opovážil dříví krásti z lesa anebo dělat tam nějakou škodu. Jednoho dne jel pán Reisenburský z procházky a tu vidí, kterak milý ovčák nese na ramenou jedli i z kořeny. Myslil tedy, že snad jedli porazil vítr a ovčák, že ji v lese nalezl a ukradl. Proto také na něho hněvivě se obořil. Jak se můžeš opovážit krást dříví z mého lesa? Odpusťte mě to, pane rytíři, mám tuze špatný barák a proto už dlouho jsem přemýšlel, jak bych si ho spravil. Včera, jak tudy jsem šel, padla mi tato jedle do oka i pomyslel jsem si, tahle by se mi hodila. I nedalo mi to a už jsem si pro ní dnes došel a ji ze země vytrhl. Tyže jsi tak silný, ptal se rytíř a s podivením pohlédl na ovčáka, který ještě stále držel jedli na rameni, ač nebyl velký, ale svalnaté postavy. I což je o sílu, odpověděl ovčák. Jen kdybych měl něco lepšího na zub. A co bys potřeboval, abys byl ještě silnější? Inu, já myslím, kdybych snědl 2 pytle hrachu a několik uzených kýt, že bych byl 100 s obrem se potýkat. Dobře, je-li tomu tak, přijď si zítra proto do hradu. Pro dnešek ti to ještě odpustím, že jsi mi tu jedli vytrhl, ale podruhé, cti můj bor, řekl rytíř a odjel na svém bujném koni. Ovčák, který nezapomněl pánu poděkovat, vesele kráčel s jedlí domů a druhého dne stáhl ženě cíchu z peřin a šel si do hradu pro to, co mu bylo slíbeno. Hradní, který už od pána byl ovšem spraven, otázal se Ctibora. Ale kam si to všechno dáš? A kdo ti to pomůže nést? Naložím si to na ramena a ponesu to sám, odpověděl Ctibor. Jsem tvůj blázen, že mi tohle povídáš. O to, jak to unesu, se nestarej, jen mi dej, co tvůj pán mi slíbil. Hradní naschvál naměřil mu plnou cíchu hrachu, aby se přesvědčil, zdali to ovčák unese, a přidal k tomu ještě 6 kýt. Ale Ctibor zavázal si cíchu, do které vložil i kýty, poděkoval hradnímu a šel pohodlně domů. Za několik dní potom přišla na hrad zpráva z Prahy, že tam bude velký turnaj, ve kterém se měli sjet rytíři z celé země. Tenkrát panoval obyčej, že sice rytíři zřídka se mezi sebou potýkali, ale měli za to silné panoše, kteří při těchto zápasech spolu závodili, aby ukázali, kdo z nich je silnější a statečnější. Pouze Reisenburský pán neměl náhodou tenkrát žádného panoše tak silného, aby se mohl na něho spolehnout, že v zápase zvítězí.
i byl ve velké nesnázi, až konečně si vzpomněl na Ctibora. Proto také ihned pro něj poslal. Poslyš, Ctibore, řekl, když ovčák vyšel do dveří. Nechtěl by se stát mým panušem? Ach, chtěl bych, a jak rád! Musel bys však se naučit zacházet se zbraní a dobře jezdit na koni. Tomu všemu se rád naučím, síly mám teď až na zbyt. Dobře tedy, jdi k hradnímu, on ti dá jiné šaty, ale za týden musíš všechno umět. Potom pojedeme do Prahy. Ctibor skákal radostí až do stropu, když slyšel, že pojede do Prahy, a ve dne v noci se učil. Než uplynulo 8 dní, uměl vše, co je panoši potřeba, a rytíř úplně spokojen odebral se do Prahy. Tam z celých Čech byli pohromadě rytíři a též mnoho cizinců. Zvláště se mnoho vypravovalo o jednom, který prý vzal sebou velmi silného obra. Když nastal den určený k turnaji neboli zápasu, sjeli se všichni na stanovené místě, kde pro pány a paní bylo připraveno lešení, které bylo ověšeno skvostnými koberci. A právě před tímto lešením měli se panoši potýkat. První vjeli na zápasiště dva panoši na pěkných koních. Jeden byl onen vyhlášený obr. Druhý panoš náležel kterémusi českému pánu, ale v malé chvíli byl cizincem poražen. Tak se stalo již několikrát a proto cizinci měli z toho radost, kdežto čeští páni považovali to za pohanu. Tu přišla řada i na Ctibora. Když předjel a cizácký obr ho viděl, pohrdlivě přeměřil jej zrakem a poněvadž Ctibor se mu nezdál dost silný, řekl mu pohrdlivě: jak můžeš se opovážit, ty mužíčku, malý mužíčku, se mnou se potýkat? Tebe rozmáčknu jako ten kámen. A už vzal obláskový kámen do ruky a rozmáčknul ho jako homolku. Innu, odpověděl Ctibor a popojil až k němu. Když myslíš, že jsem proti tobě slabý, nepotýkejme se, ale na rozchod podejme si ruku. Obr podal mu s oušklepkem pravici, ale Ctibory popadl, vyhodil obra do povětří a rázně s ním praštil na zem, že hrdopíšek se ani nemohl postavit na nohy. Myslíš, že jen u vás umějí kameny mačkat? U nás umíme ještě mnohem víc, zvolal statečný Ctibor a kdekdo vzdával mu pochvalu za jeho podivuhodný čin. Avšak v tom se ozval rajsenburský pán. Ctibore, Ctibore, obrův pán ujíždí, pusť se za ním. Ctibor nechal obra ležet a pustil se za jeho pánem, který chtěl proto ujet, aby nemusel prohranou sázku zaplatit. Právě jel z kopce, když Ctibor ho dohonil. Skočil z koně a tak silně popadl kočár za kolo, že mu kus loukotě s třemi špicemi zůstalo v ruce. Tak se, pane, od nás neodjíždí, zvolal na úžaslého rytíře cizáka, který chtěj nechtěj musel se vrátit a českým pánům i Ctiborovi zaplatit. Ctibor za svůj hrdinský kousek se stal rytířem a dostal do znaku kus loukotě se třemi špicemi. I žil ještě dlouho potom v dobrém přátelství s pánem z Reisenburka a když zemřel, byl pochován v Hořičkách v kostele. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Doufáme, že se vám pohádka líbila. Ale to není vše, co pro vás máme připraveno.
Chcete více kouzelných příběhů? Přihlaste se k odběru našeho YouTube kanálu nebo nás navštivte na Špidla.cz. Máme pro vás připravenu kopu krásných pohádek v češtině. Zadarmo! A co takhle prožít vlastní pohádkové dobrodružství? Navštivte Špidla.cz a objevte svět našich úžasných her. Na Špidla.cz najdete hry pro celou rodinu. Od pohádkových světů až po vzrušující výzvy pro starší děti nebo strašidelné hry pro dospěláky. Tak na co čekáte? Ponořte se do světa zábavy se Špidla.cz. Těšíme se na vás při další pohádce nebo ve světě našich her.